já vás tady zdravím poprvé, tady společně s Tadeášem. Já jsem Petr a vítám vás tady u prvního dílu našeho podcastu Hlas Severu, kde vlastně se budeme snažit zachytit názory, postoje a situaci tady v severních Čechách, ale i v rámci celé republiky v přenosu právě na tady lidi z našeho Ústeckého a potažmo třeba i Libereckého kraje. Tak, vlastně v prvním segmentu si oba řekneme nějaké zajímavosti současní, které jsme si našli za poslední prostě dobu, týden na chvíli. A potom se vrhneme na nějaký větší témata. Dneska máme celostátní politiku a potom máme zaměstnanost, potažmo bydlení v Ústeckém kraji a školství v Ústeckém kraji. Já si myslím, že asi můžeš začít se s těma zajímavostma. Dobře, tak jo. Tak respektive třeba jedna z těch zajímavostí, kterou jsem si tady našel, teda hlavně pro mě primární zajímavost, tak je vědecká společnost. Teď se nechci přeříct, ale asi pravděpodobně přeřeknu. Colsal Bioscanning, která reálně jako existuje a pracuje na projektu, který vám teď představím, na začátku roku vyvinula obrovský pokrok v editaci genů mamuta dlouhosrstého, který vlastně implementují jako do slonů indických, mám pocit. A jde o to, že sloni mají prostě extrémně jako vzácný gen a mamuti ho měli taky, že jo? A ten gen je něco jako, jak to říct, jako ochrana vůči všemu, co se snaží ten gen zničit. Protože mamuti tady žili delší dobu, mám aspoň teda takovou informaci, tak jim jde o to, že chtějí vyvinout právě zase jakoby zpátky tady tu populaci mamutů, která vlastně jako tady probíhala ty severský stepy a tohle, respektive ten, jak se to jmenuje, ne forest, tajgu a takovýhle prostředí, děkuju, tak aby se zabránilo jako globálnímu oteplování a takovýhle věci, což jsem nepochopil, protože jako, jak to říct, je to další jako obrovský biologický stroj, který prostě plodí další jako metan a respektive další skleníkový efekty přidávat do toho, takže jako je to takový dvousečný, ale čím argumentujou ty vědci, tak je to, že oni by udupávali vlastně sníh, který tam je, aby jako jak to říct, aby se spevnil a nerozpouštěl se a tak, jako, což jako je docela zajímavý, když jsem to tak jako slyšel a četl jsem si o tom, ale Já si myslím, že tam je ještě další věc, kterou by mohly pomoct snižování uhlíkové stopy. A to je to, že se najde hromada lidí, kteří když uvidí, že je mamut zpátky, tak si řeknou, jdu lovit mamuty. A samozřejmě takovýhle géniů se najde hromada a samozřejmě hromadě z nich se to nepovede, protože ta dovednost, který měli naši dávní předci lovit ty mamuty, tak ta už je dávno pryč, takže podle mě těch lidí, co tam půjde je ulovit a těm, kterým se to povede to ulovit, bude tam značný deficit a tím pádem se ta stopa v rámci toho zmírní ještě s tím směrem. Okay. A musím říct, že já bych teda byl jeden mezi prvníma, který by si chtěl ulovit mamuta, protože jako kdo může říct, že za svůj život prostě ulovil mamuta, víš co? Přesně. Jako, že jsme se vrátili v stopách našich předků. Ano, kruh se uzavírá, vracíme se k opici úspěšně. No, ale zároveň třeba teď taková jako morální otázka, kterou jako já jsem si taky pokládal, když jsem si četl o tomto ten článek, tak bylo, oni jako, jestli bych to chtěli dělat, že by prostě jako oplodnili to vajíčko nějakou tou geneticky upravenou jako informací, což znamená nějakou tou spermí toho asi pravděpodobně slona, který by měl upravený ty psí, jako, jak to říct, DNA a tohle. A jestli by to jako chtěli pěstovat v těch slonech, tak naštěstí ne. Naštěstí vyvíjejí speciální, jako, jak to říct, vak, jako, který by nahrazoval dělohu. A je to prej jako extrémně finančně náročný na výrobu, na zprovoznění a na všechno, takže je to jako extrémně náročný. A jelikož, jestli se nemýlím, tak slon je vlastně v děloze, než respektive jako přijde na svět, tak jestli je nějakých 20 až 22 měsíců, teď fakt nechci kecat, tak jako uživit takhle dlouho prostě
v té umělé děloze jako zvíře, který vlastně tady vlastně teď jako neexistuje, což... Ale tak, ale to má zase další výhodu, boháči se budou mít v čem předhánět, zase kdo má kolik mamutů. Jo, to jako s tím já naprosto souhlasím a právě jako moje otázka jako zní, proč prostě neinvestovat tyhle ty peníze jako někam jinam, když samozřejmě, OK, to zvíře svým způsobem by mělo pro a proti, co tady dělat, ale to jako každý zvíře tady má prostě nějaký svoje pro a svoje proti. Až na komára. No dobře, komár, tak to je jenom proti. To je splozenec pekla. Souhlasím, ale právě proč to neinvestovat třeba do, já nevím, jako do vývoju technologií, které prostě by se jako mohly hodit reálně třeba ve zdravotnictví, nebo jo, a proč vyvíjet něco takhle extrémně finančně náročného. Já vám neřeknu částku přesnou, protože to jsem nedohledal. Jo, hledal jsem to na 5 webech a fakt jako nikde ta částka nebyla. Takže tady se mé zdroje rozcházejí. Ale podle mě jako mamut je mamut. No, tak mám rád boty mamuty, že jo, ale jako... No to je příběh sám pro sebe jako boty mamutky, ale ve výsledku my bychom se měli zamyslet ještě na další věci. A to je celkově pokrok v tomhle s tom umělém oplodňování. Protože my dva, jako muži tady, bychom se nad tím měli zamyslet ještě z jiného hlediska. Jo. Protože už víme, že i teď už jde prostě u lidí umělé oplodnění a všechno. Ale je to čím dál tím lepší, pokrokovější všechno. A teď mi řekni, když ta žena si bude moct vybrat mezi tím, že bude prostě radit s chlapem nějakou dobu, jako trvá to, že investice, a tím zajít si prostě na umělé oplodnění. Řekni mi sám, kdybys byl žena, co bys si vybral? Mít to sfouknutý za chvíli by to bylo o něco dražší, anebo čekat 3 roky s nějakým chlapem, který v průměru, přiznejme si to, má hodně nedůvů, a potom možná z toho něco vzejde, co mu bude hodně podobný, jo? To je většina z nás. Co vidí žena, když přijde domů? Chlapa na gauči, rozvalený, jak si drbe kulky, teď tam loví něco. A teď si vem, jako, když ona si bude moct vybrat mezi tímhle a tímhle drbačem koulí. Za chvilku budeme ohrožený druh my. No, to je jako fakt, ale teď přichází ta morální jako otázka, že jo. Chci takhle jako, dobře, budu tady nějaký jako chlap, který prostě teda investuje někde v nějaký spermobance prostě svůj genetický materiál, jo, který těm potřebám, jo, a teď jako vem si, že OK, tak frér bude mít prostě třeba 500, 600 potomků prostě po světě, protože prostě třeba těm ženám přijde atraktivnější než všichni jako v jejím okolí. Ale mně přijde jako špatný prostě, OK, dobře, je to investice času, tohle, ale tak je to pořád ten, jak to říct, ten základ toho jako bytí tady, ne? Jako prostě komunikace s lidma, nějaký vztahy, ať už přátelský, tak partnerský, jo, a jako, nevím, přijde mi to takový hrozně jako... To jako o tom žádná za mě taky jako hrozně prostě jako urychlený. Je jako... to součást toho, co tady máme dělat. Víš co, to je jako když se zeptáš, jaký je smysl bytí, když se zeptáš filozofa, tak ze sebe vyloudí nějakou filozofickou myšlenku. Když se zeptáš teologa, tak ti řekne, že to je něco s náboženstvím, že jo? Samozřejmě. A když se ptáš biologa, tak je to spleť potomka. Spleť potomka a pak je to jedno. A pak už je to jedno, svůj úkol si splnil, tamhle máš hřbitov. No. Jo, takže vlastně ano, určitě nějakým způsobem to v tom je. A já si myslím, že teď ti řeknu zajímavou věc já, jo. A to je věc, která mě už nějakou dobu vrtá hlavou. Máme tady olympijské hry a všechno, jo. Já s tím mám spojený 2 zajímavosti. Za prvý zahájení olympijských her, který když jsem viděl, tak jako to mě docela jako... Já třeba vůbec, tak... Zarazilo, no ve výsledku tam docela očividně byl jako určitý... Zase otázka, nikdo neví, jestli jo, nebo jestli to bylo úmyslný, nebo ne, ale určitým smyslem mnohé ty věci evokovaly určitou jako satanistickou retoriku a symboliku, jo. Což v návaznosti na to, že vlastně teď se ukázala hromada lidí v rámci Epsteinových spisů, že vlastně se hlásí k satanismu, je tam uctívání Bála a podobné věci,
Takže jako tahle ta otevřená symbolika, už třeba když si vezmeš minulý zahajování olympijských her v Paříži, kde vlastně bylo ten velký vlastně poprask ohledně toho napodobení poslední jako večeře Ježíše Krista. To byl jako taky velký přešlap a tenhle to zase evokuje to určitou linku, která za mě jakoby mohla být jako k diskuzi, jestli není třeba se nad tím zamyslet, co to vlastně má jako symbolizovat. OK. Zajímavý. A druhá věc s olympijskýma hrama, a ta navazuje i na naší debatu o tom, proč jsme tady, je to, a to už jste určitě někde slyšeli, nevím jestli ty, ale na olympijských hrách během 3 dnů došly kondomy. Jo. Oni jich měli slíbených, já nevím, asi 100 000 nebo to a dostali nějakých 10 jenom. No. Ale i tak, když si to vemeš, jako využít 10 000 kondomů během 3 dnů, to je na medaili samo o sobě. No to jako, to jo. Podle mě by se mohla přidat disciplína do olympijských her v tomhle. Ale zase, hele, si to logicky. Jsou tam lidi, kteří prostě cvičí na to celý život, aby se tam dostali. Jsou vysportovaní na vrcholu prostě svýho jako fyzického bytí. Teď jsou tam všichni pohromadě. A teď třeba než dojde na to jejich disciplínu, tak mají 5 dnů volna. No jasně. A co tam v té olympijské vesničce chceš dělat, když jsou okolo tebe stejně vysportovaný, stejně jako lidi na vrcholu a ty jste tam všichni pohromadě. A stejný problém byl už posledně. Taky jim došli předčasně a taky nevěděli, co s tím. No jasný, no, ale tyvo jako vypotřebovat takovejhle počet za, jako dobře, chápu, že jich tam je jako hodně, jo, ale i tak jako no to... a třeba posledně, když se v tom jako snažili zabránit, protože to je jako dlouhodobý problém, že jako ty sportovci tam jedou jak králíci, tak už si nevzpomenu, kde přesně to bylo, ale na jedných olympijských hrách jim udělali postele z kartonu. Jo. Že jim udělali jakoby kartonový podklad. Jo. Představa toho, že lidi to budou dělat jenom v posteli, je naprosto jako... To je blbost, jako když si každý vezme, já nevím, pojďme si přiznat, kdo z nás prostě jako měl tyto akty jenom v posteli. Jako tak, nevím, mně to přijde prostě jako takový, nevím, stereotypní. Svět je jedna velká postel, stačí jenom, jak se k tomu postavíš. Přesně tak. Ale poslední zajímavost, která bohužel už není tak jako vtipná nebo dá se nad tím zasmát, tak je vlastně to, že teď bylo obžalovaných vlastně 11 lidí, 10 kluků, 1 dívka, v kauze z toho, že lovili peďáky. No, že prostě na internetu se vydávali za prostě mladý holky malý, vylákávali tyto většinou postarší muže ven někam, kde se na ně potom jako vrhli, vysvětlili jim fyzickou cestou, že takhle to asi úplně být nemá, někdy je třeba i oholili, fotili se s nima, natáčeli si to a tohle. A teď vlastně těch 11 lidí je obžalovaných za vlastně samozřejmě ublížení na zdraví a hromadu dalších věcí. Ale za mě tohle je sekundární, za mě je třeba jako morální otázka, jako když ta společnost musí brát takovýhle věci do vlastních rukou, jo, samozřejmě teď se všude vyrojili nabádání, jako neberte to do vlastních rukou, jako nechte to na zákonu, nechte to prostě na složkách a na tomhle, ale pokud ta společnost cítí, že ty složky to nezvládají, tak je asi něco špatně. To jo, no. Jako celkově prostě, že někdo za takovýhle věci dostane. Ale tak to je stejný jako když prostě vidíš venku, kdy někdo tam, nevím, teď třeba příklad, co se stalo mně, ale odvedu to trošku jako například, tak, že někdo, nějaký muž napadne nějakou ženu, jo, a teď chceš jít pomoct té ženě, tak prostě toho agresora jako z ní sundáš, ať už násilím nebo prostě nějakým dobrým slovem, což asi jako většinou nevíde, buďme realisti, tak ho prostě nějakým násilím prostě z ní sundáš, teď mu jako dáš 1-2 rány na to, aby prostě se zpamatoval a jako jak to říct, neměl chuť se s tebou prát, protože přece jenom většinou, když takovýhle agresor jako nějakým způsobem chce zaútočit na ženu, tak jí vidí jako slabší, tak no, jasně. Jo. Na slabší a vem si, že Frér na tobě je schopný pak vysoudit jako tolik, že se na tobě i uzdraví, jo. Tak jako to je v tomhle tom jako v některých
případech mi přijde prostě tady zákon nastavený trošku jako na hlavu. Jsou tam v tom jako podstatní mezery, kdy jako prostě, že jsou takovýhle věci. Možná za mě je ideální nebo dobrý ten přístup, který se teď nastavuje v Itálii. A to je vlastně to, že když je to fakt prokázaný, třeba to znásilnění, kort, když se jedná o jako peďáky, že vlastně tam je chemická kastrace. Okay. Což za mě je takovej symbolický trest, který za prvý předejde tomu, aby se to opakovalo, protože já třeba nechápu, že je možný, že tyhle lidi třeba dostanou zákaz na 10 let pracovat s dětmi a pak se jim to zruší a zase s nimi můžou dělat, jo. Jako kdyby se ty lidi měli jako změnit, tohle to se prostě nezmění, tohle je prostě nějakým způsobem, že ten člověk je mentálně v hlavě přeplej a to nespravíš tím, že ho 10 let dáš od dětí. No to je to jasný, no. Ale zároveň pak přichází jako další otázka s tím, že OK, kastrace chemická, ať už chemická či nechemická, to je vlastně jedno. Ale co když vlastně si to někdo bude vymýšlet? Jo, třeba, ať už třeba slečna nebo i chlap, jo, je to jedno prostě, ale co když si to bude někdo vymýšlet prostě? Tady zase podle mě by měla být nastavená nějaká ta jako retribuce, když něco uděláš, tím způsobem, že si to vymyslíš, že prostě někoho obviníš z toho, že ti něco udělal nebo něco a prokáže se to vlastně jako, že to tak nebylo, že si to vlastně myslel, tak nějakým způsobem ten trest by měl být i za to. Protože v dnešní době je hrozně jednoduchý takhle jako zdiskreditovat, jo. Protože ty lidi na to reagují hodně negativně, což je oprávněný, samozřejmě na takovýhle věci by se mělo reagovat negativně, ale chybí tady ta presumpce neviny, jo? Že ty lidi vlastně toho člověka odsoudí ještě než proběhne ten soud, což zase nastavení soudního systému. A to už není jenom jako i systémem soudním, ale spíš i tím jako OK, noviny většinou tu presumpci neviny mají, ale dělají z toho vždycky takový ten popras, který prostě jako dají ho hrozně veřejně jako to, když je to fakt něco většího, tak to prostě navalí úplně veřejně. Jo, prostě bez nějakých jako extra velkých cenzur, tohle je to samozřejmě, je to jako, že teprve se bude soudit, nebo tohle, jo, a údajný pachatel a takovýhle, ale pak, třeba jak to dopadne, tak už tam nejde. Takže ten člověk, i když je třeba nevinný, odsoudí, nebo ne, že ho odsoudí, ale uznají tu jeho nevinu, jo, tak pak už vlastně jako veřejnost to většinou nevidí, anebo to vidí, ale není to tak jako, že celou dobu je to, jako, když to řeknu blbě, to jedno hlavnější z těch témat a najednou pak tady to už je to vedlejší, to je jako ten konec, ten závěr. To. No vlastně, no, protože vlastně dneska lidi už to berou tak jako, že prostě hele, jako ten závěr je už vlastně nezajímá, to už nemá ten mediální výtlak, že jo, což je všechno, o čem těm médiím jde, aby měli sledovanost, aby byli čtený a tyhle věci pak už čtený nejsou, protože ty lidi už toho člověka jakoby tu kapitolu uzavřou, jo, prostě udělal to, uzavřeno a jakoby potom už jakoby to netahá ty čísla, takže logicky ty média to neřeší. No a s tím já si myslím, že můžeme uzavřít ten segment. Okay. A můžeme přejít do segmentu dalšího. A to je, já bych možná začal prostě celkově politickou situací v naší republice, protože co si budeme, teď je to momentálně jako asi jedna z nejvypjatějších od revoluce, co jsme tady měli. No, vlastně ta situace je fakt jako vypjatá. Blbě se tady říká, kdo za co může. No, ale ideální to není a rozdělení naší společnosti se prohlubuje čím dál tím víc. No to jako s tím naprosto souhlasím, jelikož třeba teďko nedávný demonstrace na podporu prezidenta, což to je jako kapitola taky jako docela sama o sobě. Hele, u těchto demonstrací je jeden zásadní problém, jo, nebudeme říkat, jakoby, nebudeme dělat nějaký závěry, ale problém je, že Milion chvilek jako taková je, jako organizace, má hrozný politický výtlak, jo. Nebudeme se nic nalhávat, oni jsou schopní ovlivňovat veřejný mínění docela dost efektivně, ve velkým, právě díky demonstracím, díky sockám a díky tomuhle, ale zároveň se na ně nevztahují regulace, které se vztahují na ostatní politické subjekty, ať už jsou to strany nebo podobný, nebo hnutí, které vlastně něco chtějí prosadit, tak na to jsou restrikce, prostě máš tam určitý jasně daný pravidla, co můžeš, co nemůžeš, kolik na to můžeš dát peněz, jo, což takováhle organizace, která vlastně není oficiálně politický hnutí nebo strana nebo něco takového, nemá. Takže vlastně oni můžou dělat ten lobbying, vlastně to ovlivňování toho veřejného mínění bez nějakých mantinelů. Jo? Což je za mě problém sám o sobě, protože ať už jste na jakýkoliv straně tohodle, tak ty pravidla by měly být pro všechny stejný. Jo.
Ne na každýho s jiným metrem, ale na všechny stejným, no. Jo, prostě s tím naprosto souhlasím, jako. Já k tomu vlastně jako k tomuhle nemám nic moc co říct, já jsem akorát četl právě, že v každém jako větším městě byla nějaká jako demonstrace jako na podporu prezidenta. Já mám pocit, že i tady jako kousek od nás v Mostě, takže tam byla taky. Nejsem si jistý, jestli teda tady jako, ale... Ale to máš všude, prostě tohleto vždycky projíždíš storička na Instagramu a teď vidíš, tady bude demonstrace. Dokonce jsem koukal, že mají být demonstrace i jako v Tokiu, jo, nebo prostě různě po světě, že jsou taky, to si můžeš dohledat na těch stránkách. Okay. Oni tam mají takovou mapičku, kde mají daný, kde budou ty demonstrace, jo. A mě by ale zajímalo, jakoby, nechci, aby to vyznělo blbě, ale třeba, nevím, to Japonsko. Co je prostě lidem v Japonsku potom, že je tady nějaká demonstrace? Lidi v Japonsku ani neví, která by je, jo. No jasný. Za druhý, kolik jako těch lidí se tam sejde v tom Japonsku? Kolik těch Čechů, který tam přijdu, tam najdeš, jako. Myslím si, že prostě v Tokiu, na nějakém náměstí nebo na nějakém ulici se sejde prostě banda 10 Čechů, který mají prostě transparenty s Pavlem a skandujou tam nějaký něco, jo. Jako, jo, pak můžu říct, jo, demonstrace po celém světě, jo, ale jaký to mělo ten reálný dopad, jo. Projde okolo Japonec, řekne si zase Češi něco tady jako vymýšlej, protože moc dobře víš, že jsou to Češi, protože Čecha poznáš, to je prostě... To je ústečák v Praze, prostě, když to řeknu blbě. Ale vždycky, když jdu do Prahy, tak je to hrozně vtipný, protože já se tam připadám jak v úplně jiném světě. Nedávno jsem měl diskuzi s jednou Pražečkou o sdílených, jako sdílených automobilech a tom, že vlastně jako lidi vlastně auta nepotřebují, že stačí třeba jako jedno auto pro 10 lidí, že ty jako si to popůjčují a tohle. A říkám, jo, jako v Praze jo. Ale jako vem si, když žiješ na vesnici, kde prostě MHDčko jede 2krát za den, o víkendu vůbec, jo. A teď prostě, a nevím, začne ti rodit žena, jo, nebo nějaký podobný situace, kdy prostě jako musíš rychle nějak reagovat, nebo prostě zavolá ti šéf, že hele, koukej na klusa do práce, mám tady pluser, když to prostě jako, když nepřijdeš, tak bude problém, prostě strhneme ti to z platu nebo něco takového. A teď si představ, že nemáš auto. No a že si tam napůjčil Karel odvedle. Ty budeš sedět tamhle přesně, Karel vedle si ho půjčil, ty budeš sedět na té verandě. A řekneš. No jako víš co, pro tu manželku, jo, zavoláš sanitku, dobrý, přijedu pro ní, ale chci jenom, že prostě zavolá ten šéf z té práce. Ty jako, no. Sedíš na té verandě, točíš si tam těma prstama, koukáš do nebe, koukáš na to pole. Jo. Víš, že nejbližší město je tamhle někde za tím polem 50 kilometrů. A říkáš si, tak to asi úplně nestíhám. A jako co v tenhle, jako ty auta prostě jsou, nebudeme si lhat, ty auta prostě jsou k tomu životu potřebný. Kort na těch oblastech, jako je tady, jo. No tak prostě, tady je extrém. Představ si, že ti prostě zavolaj z šachty. Že prostě jako, že pojď fárat tamhle prostě Pepus zapadl do bláta popas a nemůžeme ho vyndat, jo. Prostě a potřebujeme tě tady přijet, jo. Teď ty bydlíš třeba prostě někde daleko od toho, vlak ti nejede, bus ti nejede. Jako co máš dělat, jako přesně prostě jako to auto je potřeba. Ale ono k tomuhle třeba, já už jako člověk, který právě byl na šachtě, měl jsem tam praxe odborný, tak ono jako je rozdíl mezi tím, když abych na 6. byl přímo na dílně, což znamená, že my jsme v 5:30 odjížděli ze svozového místa, tak že já jsem tam musel být aspoň na tu 5, takže stávat ve 3 ráno, abych stihl autobus, který mě tam dopraví přesně tak, abych prostě stíhal tady to. A nebo prostě stávat, já nevím, třeba ve 4, abych v 5 byl tam a ještě měl třeba časovou rezervu, kdyby náhodou nějaká dopravní situace, někde bych to musel objíždět. Jo, tak jako je to velký rozdíl. Jo, i když je to jenom hodina třeba, nebo 2, to už je jedno, záleží podle člověka, jak on se jako řekne. Ale i tak je to prostě rozdíl, že jako jestli budu, já nevím, jestli půjdu spát v 6, abych byl aspoň částečně trochu vyspaný, anebo jestli půjdu spát nějak v 7, v 8. Je to takový, víš, jako že zároveň si pak nezabíjíš ten den, jo, protože co si budem, tak buďme realisti, kdo z nás chodí spát jako v 6, v 7, jo, nebo při stmívání, jo, tak jako... Já třeba kolikrát chodím stávat s ptáčkama.
Mě zpívají ptáčci k tomu, když jdu spát. Sice se pak probudím za 3 hodiny a vypadám jako zombie, ale kopnu Red Bull nebo Monster a jedu nějakých 6 hodin, pak přijde odpolední Sphinx. To je jako odolat tomu mezi tou, někdo to, já to mám třeba mezi 4. a 6., někdo to má třeba mezi, já nevím, 2., 3. Takový ten nápor toho, že to bude, když se vrátí ze školy nebo z práce. Teď si sedneš, pustíš něco a ta hlava klimbat. Najednou zjistíš, že máš 30 vteřin zavřený oči. Pak se, a to jsem jenom mrknul, půlminutový mrknutí. Dobrý. No a pak najednou zjistíš, že je 6 večer, nevíš, která bije, probereš se s tím, že máš spocený záda, na zádech máš balaton, teď vstaneš, odlepíš se z toho gauče nějak a teď tohle vydrž. No nevydržíš, prostě odpadneš. Pokud si nechceš přihodit infarkt a nekopneš do sebe něco dalšího. Samozřejmě jsou experti, jeden můj kamarád, tak ten pije 6 prez za den. Já bych ho asi dorovnal tímhletím. Jakože já teda nějak teď se snažím jako hodně omezit právě energetický nápoje a takovýhle věci, samozřejmě, jako Bílej Monster je Bílej Monster, jo, to není sponzorovaný video, ale kdyby bylo, nestěžoval. Není to sponzorovaný, ale... Ale tak teď jako jsem přešel čistě jenom na kafe, dávám si, teď jsem to jako omezil i jako bez cukru, prostě jenom čistou kávu. A 3krát denně jsem schopný dát prostě 15 gramů turka, respektive značka Standard. Takže odpadní trubky, který někdo vyškrábal, prostě, jo. Takže po 40 už se nevidíme, jo? Já si myslím, že tak po těch 25 už jako. Ne, ale jako 15 gramů kávy, ale ono, když si to blbě vezmeš, tak na kafe, který si koupíš v kavárně přímo, tak se většinou dává nějakých 18 gramů mletý čerstvý kávy. Jo, takže ono to je jako... No jasně. Ono to je takový jako to, ale i když mi přijde, že když to prostě spařím v tom hrnku, je to silnější, no. Abych se vrátil k tématu. No, jo, pojďme. jsme hrozně odbočili Hrozně, teď jako. nevadí. Ale to nevadí, se stane, aspoň jste se dozvěděli, že ho tady máme jenom pár dalších let. Ale k té holčině v té jisté Prahy. Bylo hrozně zajímavý, že v rámci na konci té diskuze jsme uznali, že oba dva máme nějaký ten point, jo. Což je zase čím dál tím vzdáleně jako vzácnější, protože ta společnost a ty póly jsou si vzdálenější čím dál tím víc. A je hrozný problém toho, že dneska se nálepkuje, že prostě ty seš prostě takovej a ty seš takovej a nebudeme se bavit, jo. Je to hrozně to jako se stalo osobním, ta politika. Ty lidi už se neumí povznést na to, že jako hele, já mám nějaký názor, mám k tomu nějaký logický důvod, jo. Čili to bývá prostě nějaký zázemí, který mám, nějaký, v čem jsem vyrůstal, jo. A vlastně ty lidi už to neberou tak jako, že hele, je to diskuze o názorech, jo. Můžeme mít jiný, možná tě přesvědčím, možná ne, jo. A berou to jako, že splývá jim ten názor s tou osobou. Že vlastně ty řekneš nějaký názor, se kterým ten člověk nesouhlasí. A to není tak, že ten člověk by to bral jako, že hele, já s ním nesouhlasím. Ne. Člověk tě začne brát jako svýho nepřítele. Jo, a tohle to kopání těch jako zákopů a zahrabávání se do toho, jo, zároveň taky prostě v dnešní době je problém toho, že sociální bubliny. Jo, to je ale extrém, jako. Že prostě lidi, a u nás je to fakt jako hodně, a u nás je třeba právě poznat i rozdíl mezi náma z pohraničí, prostě z průmyslových jako oblastí, třeba jako nerozvinutých nebo podfinancovaných oblastí, jako vynechaný lokality, jo, a prostě Prahou, jo. To je prostě rozdíl jak hovado, Jo. kdy prostě jako ten smysl toho přemýšlení nebo ten způsob toho uvažování je jako diametrálně odlišný, jo. Kdy vlastně ty lidi z toho pohraničí tady od nás uvažujou, spíš jakoby myslí, když to řeknu špatně, snaží se nejdřív vyřešit svoje vlastní problémy, jo. Práce, bydlení, děcka, jo. A tohle. Třeba mladý, jakoby, hele, co já budu dělat dál, jako se svým životem, jo, kam půjdu, co budu dělat, jo. A vlastně řeší tyhle ty praktické věci, které se jich přímo dotýkají. Když to třeba hodně lidí právě ve velkých městech, jako je Praha a podobně, tak ty naopak, jakoby, ty tam ty příležitosti mají, ty vlastně si můžou vybrat, co chtějí,
a jak mají tyhle ty věci de facto automaticky vyřešený. Nechtěl bych říkat, jakoby, že to mají nějakým způsobem jako jednoduchý, nebo to samozřejmě každá ta věc má svoje problematiky a tohle. Ale oni se pak víc zaobírají těma teoretickýma věcma. Jo, to je. Tím jakoby tím hlubším vlastně jako fakt teoretickým uvažováním, který pak vede k tomu, že se odtrhávají v určitých věcech od toho praktického světa a nedomýšlejí ty důsledky toho, jak to bude dopadat, jo. Situace, jako dopravní situace v Praze je sama o sobě, jo. No. Třeba tady Ústecký kraj má výhodu toho, že má integrovanou dopravu a ty spoje jsou relativně dobrý, jo. Svým způsobem, ono jako taky, ono jako samozřejmě, tak jako počasí nikdo neovlivní, jo? Ano, samozřejmě. Ale stalo se mi teďkon taky nedávno, jel jsem, tak kam jsem to jel? Jel jsem tady odsaď, jsem jel do Teplic, mám pocit, a nechtěl jsem jet vlakem, jo, řekl jsem si, hele, zkusím autobusy, jo, jezdím autobusem vlastně furt, protože tady jako MHDčko jako takový, tak to jsou jenom autobusy nebo tramvaj, ale říkám, vyzkouším novou cestu, kdyby náhodou vlak nejel nebo něco. Já jsem čekal na jednom místě, na další spoj něco přes hodinu, což vlastně se dost podobalo tomu, co jste řešili vy u vás v kraji, respektive ve studentském parlamentu. Já bych to upřesnil, já vlastně původem nejsem tady z Ústeckého kraje, jsem z Karlovarského, který je ještě o něco horší, jo, ale už tady jsem nějakou dobu, takže vlastně de facto už jsem svým způsobem Ústečák a ono ty vary jsou jako hodně podobný tomu Ústeckému kraji v mnoha ohledech. Jo, ale právě třeba Karlovarský kraj má ten problém, že tam vlastně chybí tenhle ten integrovaný systém té dopravy. Tam prostě jsou různý města, které mají různý dopravce, pak tam máš Český dráhy, které jsou úplně separé. Jo. Tady třeba si prostě koupíš lístek na vlak a můžeš na něm jezdit i prostě jako na MHDčku v Ústí. Jo, tady je prostě bomba to, že koupíš síťovku a můžeš jezdit po celém Ústeckém kraji, když to koupíš třeba o půlnoci, tak to máš do druhého dne do 3 do rána, což jako, tak kdo tohle má jako ve svém kraji, teda krom asi třeba Pražáků, já nevím, jak funguje ta jejich lítačka. De facto podobně. No, ale prostě představa toho, že tady člověk si koupí jednu jízdenku, já nevím, přepočtu na den, pro dospělýho jsou to snad 200 za studentskou, nebo do 18 let snad 100, což je jako, co si budem, to je výhodný. To je výhodný, takže já když třeba jezdím do Štětí, tak právě výhoda toho je, já se nemusím kupovat 2 jízdenky za nějakých 70 korun, což by mě vyšlo 140, trochu ekonomicky přemýšlím dopředu, tak prostě koupím za 100, 40 korun ušetřím. No, nevím, párek rohlíků už taky ne, vlastně to už je drahý. No, o tom někdy jindy. Ale myslím si, že žvejkačky by si za to koupil. A možná i dvoje. Ale teď zase protiklad z Karlovarského kraje, tak když třeba chceš jet z Mariánských Lázních busem do Chebu a z Chebu vlakem do Varů, tak si musíš koupit několik separátních jízdenek. Jo? A teď samozřejmě jako tam to funguje tak, že si to musíš kupovat po každý vlastně separé, nemáš jakoby žádnou takovouhle jednotnou tu, takže kolikrát si třeba stane, že když zapomeneš, tak tě prostě pošlou jako do háje s tím jakože hele, jako mě jedno, že tady máš tuhle jízdenku, tady potřebuješ tuhle, jo. Tak to je hrozný, ale. A jo, víš co, takhle si koupíš jízdenku, že jo. No a jedeš a je ti to jedno a když přijde takový ty hezký páni s tím odznáčkem, jakože jízdenky prosím, jo. Tak na tom Karlovarském se ti může stát jako, že ti dojde a já jsem si koupil jenom odsaď sem a teď už vlastně nemám tu jízdenku. A jdeš a litr 2 a už se ti to podraží ta cesta, jo, ale tohle je celkově jako problematika té dopravy tady není tak vážná, ale co je tady vážný v rámci Ústeckého kraje, tak je problematika se zaměstnáním a s tím napojením vlastně bydlení, jo, že vlastně, a já to tady mám vlastně připravený, že tady Ústecký kraj logicky, tak třeba největší podíl, co se zaměstnanosti týče, tak je prostě průmysl a těžba. Prostě 38% lidí v Ústeckém kraji je zaměstnaných v těžbě a v těžkém průmyslu. Ale tady je zase problém, když se člověk podívá na ten věkový průměr těch lidí, tak je to kolem mezi 40 a 50 lety. Hele,
k tomuhle třeba, tak právě z té šachty, tak jako, hele, já jsem tam potkal dohromady 15 lidí, kteří byli, já nevím, do věku 30. Jo, a fakt jako nebylo jich tam tolik, jo, všichni byli třeba přes 30, jo, takže 30 plus. Doslova u nás na dílně, tak tam byl takový fakt jako dobrý maník, který byl v důchodu a chodil se tam přivydělávat a takhle, což jako bylo mega bomba, protože nás třeba naučil jako hromadu věcí v rámci praxe a takhle, ale jako fakt vidět i ty lidi, kteří prostě, já nevím, je jim padé, jo, a jsou jako už vidět, že už jsou fakt jako unavený fyzicky a dělají fakt jako na té šachtě fyzicky náročnou činnost, i když tam hodně lidí říká, že tam funguje těžký socialismus, jo, což je docela úsměvný, protože svým způsobem je to pravda, ale i tak prostě jako vidět ty lidi, když prostě ráno jako přijdou, jsou prostě fakt mrtví, jo, teď odcházejí ještě víc mrtví, tak já si to nedokážu představit, že bych takhle tam dělal třeba jako 30 let v kuse, jako. A jsou tam takový lidi, jo. No jasně, no a teď máš tady prostě problém, že je útlum těžby, že jo, teď prostě teď to je... v Ostravě se zavřel, že jo, poslední šachta, že jo. No. Tady vlastně na tom severu to je vlastně... Do roku 35 mám pocit, že se mají zavírat všechny povrchové doly, s tím, že to, co odkryjou za to uhlí, tak můžou vytěžit, ale nesmí ani o centimetr níž. No jasně, proto teď všichni že snaží co nejvíc odkryvat, že? No tak teďko, tam je jako průmysl udělaný, nebo respektive ta těžba je tam fakt jako nastavená, když někdo řekne 100%, tak je to málo, když někdo řekne 1000%, furt je to málo, jo. Tam denně se přesouvají vlastně dálkový pasový stanice, který prostě právě ať už nepotřebný materiál, jako je jíl, kameny a tohle, tak prostě přesouvají na jedno místo, anebo to uhlí, který jako je tím základem té těžby tam, tak taky jako ty se furt přesouvají prostě ty stanice a je to tam fakt jako teďkon za tu dobu, když jsem se tam ptal těch lidí, jak to tam teďkon jako je a tak mi řekli, že to tam je teď jako hodně urychlený. Jo, že jako teď se jim kolikrát stává, že na těch pasech oni jsou docela tlustý, ono to je asi takhle tlustý, prostě, já nevím, kolik to může být, jestli pět čísel. Ale 5 čísel, no, něco takového, tak, že jako oni se protrhávají, jo, ty pasy. A teď, co si pamatuju, tak my jsme tam měli prostě protrhnutý pas, kde byla prostě díra, která byla 100 metrů dlouhá, jo, a teď jako to spravovat, to je, zastavíš prostě jeden celý ten řez. Jenom kvůli tomu, abys tady opravil 100 metrů díru. Protože teď se to fakt jako urychluje a... Ale jako tady ta problematika toho, že prostě tady jako je 40% jako lidí v tom, je zase důvod té demografické změny, jo. Prostě lidi z toho kraje odcházejí, jo. Tady se všichni nahrnou se do Prahy, do Plzně, do velkých měst, jo. Nebo se zhlukávají, když už tak v tom Ústí nad Labem se jako zhlukávají, jo. Ale tohle je prostě jako celkově problematika, která se hrozně blbě řeší. A hlavně je to hrozně nestrategický, jo. No je, no. To je tady není pomalu nic, jo. Uran a zlato tak během bolševika tak se prostě odvezl na východ, že jo. Jsme o tom už nikdy neslyšeli, že jo, protože Stalin potřeboval náš uran na bombu, že jo. No jasně. Protože vlastně to je historická zajímavost, první sovětský jaderné bomby a potažmo reaktory tak byly poháněny na náš uran, protože my jsme byli jedna z mála zemí, která měla potvrzený uranový ložiska a měla už připravenou infrastrukturu na tu těžbu, protože vlastně Sovětskému svazu by trvalo dlouho, než by vlastně rozjel vlastní těžbu, než by našel vlastní ložiska, tak to radši vytáhli od nás. Jo. Okay. Nebyli jsme jediní samozřejmě, ale bylo to vlastně takhle. A jako pro nás je to hrozně nestrategický, vlastně, co my tady máme, skoro nic, jo. Na jihu Moravy je trošku ropy, jo. A vlastně celkově hlavně náš energetický sektor má výrazný problém v tom, že fakt jako to uhlí je jediná věc, ve které my jsme schopní být soběstační, jo. A prostě když se dobrovolně rozhodneme vzdát jediný suroviny, ve který jsme soběstační, tak je to prostě strategický problém a chyba.
jo. Je to chyba. Samozřejmě, ano, je tam to environmentální hledisko, ale jako v tenhle moment my musíme myslet hlavně na svoje lidi. Zní to sobecky, zní to jako blbě, ale ta vláda je zvolená našimi občany. No jasný. Jo, a měla by jednat podle toho, jak je to pro ty občany příhodný. Jo, a tady zase je otázka, jo. K komu se ty občani přikloní? No k tomu, kdo jim slibuje, že ta těžba pojede dál, že jo. Tak minimálně jako tady v Ústeckém kraji asi jako určitě. No jasně, tady prostě ta voličská základna prostě se bude podle toho hejbat, že jo. No. Protože jako o čem člověku jde v politice? Proč člověk volí? Protože člověk volí toho, kdo mu dá nejvíc, jo. A No. když ti jde o práci, když ti jde o prachy, tak volíš toho, kdo ti ty prachy vrátí, nebo kdo ti je dá, že jo. No a zároveň právě třeba teď jsem si tady našel jakoby rozložení, kolik je tady jako zdroj energie, respektive pro energetiku tady, tak je to nějakých 30 až 35% z hnědýho a černého uhlí. Což jako je velice, ale velice zajímavý na to, že tady by se mělo údajně přecházet na obnovitelné zdroje, takže dopadneme jako státy, který už to takhle mají a to, co jsme tady měli za ten blackout, tak vlastně tady budeme mít častěji. Hele, vem si teď vlastně Rakušáci, jak hrozně prskají na naše jaderní elektrárny. Jo, protože že jo, máme to u hranic, když by se něco stalo, šlo by to na nás, jo. Přitom bez našeho jádra tyhle řízkožrouci ti by v zimě zmrzli. No. Oni, jako my, jedna z mála komodit, který fakt jako ve velkém vyvážíme, tak je prostě energie. Prostě elektřina, tím máme nadbytek, jo. Zase, přechod na obnovitelný zdroje. Co máš za obnovitelný zdroje? Slunce, vítr, voda, jo. No. Voda, to u nás nepřipadá v úvahu. Nejsme na úrovni Norska, který mají prostě velký hory, teče jim to tam dolů, tam vlastně na tu energii jako bez té vody, tak jedou už poměrně dlouhou dobu. My tady na to prostě nemáme ty vodní zdroje, na to bychom v tomhle to mohli jet. Slunce. Jako ty solární panely hezký. Hezká metoda je toho, jakože někdo si to dá na barák a tohle. Třeba za mě by bylo dobrý, máš třeba obchodáky, Kaufland, tohle. Jo, ty mají velkou plochu, spotřebují hodně energie, tak proč se to nedá tam? Někde se to tak dělá, jo, ale Jako takový ty solární farmy, jako kde máš prostě vysekanou celou louku, kde je hromada solárních panelů, který ti v celkovém vyrobí 0,0 nic, jo, je prostě zbytečná a tomu prostředí to naopak škodí, protože to generuje ohromný teplo, takže to vlastně de facto udělá neobyvatelnou zónu pro ten ekosystém tam okolo sebe, jo. A co se větru týče, tak jako my jsme tady jako za Alpama, jo, v kotlině, česká kotlina. A jako tady jo, nějaký vítr tady je, ale zase není to na úrovni Nizozemská, Dánská, prostě těch přímořských států, který prostě můžou podél celého pobřeží nasázet hromadu větrníků a pojede. Tady nefunguje prostě pro nás, jako pro Českou republiku je jediná metoda, která má reálný, pragmatický smysl. Uhlí je současnost, jádro je budoucnost. Samozřejmě, navíc třeba extrémně jako mi přijde nesmyslný, respektive představ si, že žiješ v prostředí, kde máš prostě pole posázený těma panelama. Teď prostě jako přijde mi to jak kdyby znáš hru Cyberpunk? Znám. Jo, tak pro nehráče, když tak prostě je to hra z budoucnosti, kdy už jakoby robotika a takovýhle věci, tak jsou prostě jako denní pořádek, jo, ale představa toho jako prostě jet autem a teď jako když jedeš do takových těch vesniček, jo, tak místo toho klasického pole, kdo prostě, nevím, kdo prostě nejel okolo pole, když byl západ slunce, jo, to nádhera z toho, že to jak můžeš vnímat, to okolí okolo sebe. No ale teď najednou tam vidíš prostě ty soláry a vlastně to je jediný, co vidíš. Prostě obrovský, když to řeknu blbě, skelnej povrch, který vlastně bere tamhle někde energii z nějakého slunce, no. Tak jako. Hele, ale z nějakého slunce. Hele, tady třeba i právě, když okolo toho jedeš v létě a podíváš se nad to, jo,
tak vidíš, jak se ti tam, že jo, takový to, jako když máš rozžavený asfalt a teď se ti tam dělají takový ty jako vlnky, tak přesně tohle to nad tím vidíš, teď na to čumíš. A jako říkám ti, já bych nechtěl být jako jakýkoliv zvíře, který je v blízkosti tohohle, jo. To je extrém. Ale tady se zase vracíme k té politice. Jak už jste pravděpodobně možná zaznamenali, vlastně budeme mít novýho ministra životního prostředí, pravděpodobně, pokud s tím pan prezident nebude mít nějaký další problémy, tak vlastně Igor Červený bude nový nominant za motoristy sobě na pozici ministra životního prostředí, jo. Teď se ukáže, jak to vlastně s tím bude. Samozřejmě Filip Turek je pořád zmocněnec, jo, takže vlastně předpokládá se, že tyhle dva pánové spolu budou úzce spolupracovat, což je logický. To životní prostředí, ano, příroda se chránit musí, to o tom jako žádná, ale musí se tomu dát nějaký logický směr. Jo, protože prostě když, a to je celkově prostě nějaký syndrom tady náš evropský, nebo nevím, jak to pojmenovat, že prostě my myslíme, že když to tady zavřem, nebo když to tady zrušíme, takže to ovlivní celý svět. Ne, ty komodity, ty věci budou pořád potřeba, jenom se budou vyrábět někde jinde. A kam se ta výroba přesune? Čína. Do Číny, Indie, jihovýchodní Asie, kde prostě tyhle ty věci de facto vůbec neřeší. Ano, Čína se furt pyšní tím, že přechází na zelenou ekonomiku, že udělali tamhle. Čína je totalitní systém komunistický. Opravdu si jako bude myslet, že to je jako legit tyhle ty věci. To je jako když strčíš hlavu tigrovi do tlamy a on tě bude říkat, ale já tě nekousnu, jo. No, to je bude asi ti to jako, říkat, když zavírá pusu, že? To je jako asi na podobný úrovni důvěry, jo. A z nějakého důvodu naše mentalita je prostě přesunem to jinam, ale to, že tam se to bude, že tam se to neřeší, že prostě tam ten odpad jde do toho moře, že tam prostě dělají v těch továrnách děti a tohle. A teď vlastně ty naše fabriky, naše elektrárny už de facto byly čistý, jo? Byly tam prostě ty jako fakt důsledný postupy na to. Tam ne. Tam prostě jako hele, taky problém je, že prostě za každou jednu naši továrnu, kterou tady zavřeme, tak tam se otevřou dvě další. No jasný. Jo? Bude to menší kvalita, bude to vlastně dělat větší bordel a tohle, jo, a vlastně ano, tu křivku, když si to jako rozdělíš na ty kontinenty, jak se zvyšuje vlastně znečištění, tak ano, ta evropská jako mírně klesne, jako nepojede tak razantně nahoru, bude se to zmírňovat, ale ten pokles nebo tu změnu, kterou my tady uděláme za rok, tak tu v Číně vynulujou za týden. No jasný. Takže v výsledku ten konečný dopad je jenom to, že my budeme všechno dovážet, nic se tady pomalu nebude těžit, těžký průmysl bude mrtvej a logicky na těžkém průmyslu ti závislí všechno, strojírenství, logistika, to, co tady přetrvá, jo, ale vlastně budeme závislí na Číně a dojdeme do bodu jako mnohé africké země, kde už my nebudeme ten silný hráč, který si bude diktovat podmínky, ale Čína nám začne diktovat podmínky a v ten moment Číňany úplně přestane zajímat nějaké naše environmentální myšlení a řeknou, tady se postaví tohle a je nám to jedno, jo. A my tady budeme sedět a to je prostě celkově, jako Evropa prostě, kontinent, který poslední tisíce let udával dění historie, se čím dál tím víc přesouvá do periferie, stává se vedlejším a to už je ale fakt jako geopolitická věc. A jak to ovlivní nás tady na severu, no jednoduše. Stejně jako to ovlivní naši republiku, která je prostě logistický srdce Evropy, jo. A vlastně přes nás putuje na západ, na východ všechno, jo, tak nás to ovlivní jednoduše. My jako tady budeme sedět, všechno si pozavíráme, budeme na všem závislí, ano, na chvíli se ta situace zlepší, ale pak se začne zase zhoršovat v tom, že nám začne docházet, jakože my musíme všechno dovážet, že jo, teď za to budou platit obrovský prachy, že jo. Přesně, no. Jako to je... Jo, a ono jako i ta samotná logistika pak jako nedává vlastně, jak to říct, šanci. Jo, jako když já nevím, když budu nějaký malý podnikatel, který bude mít, já nevím, 2-3 kamiony, jo, budu teď chtít tady na tom vydělávat, ne, prostě vezmou to ty velké firmy a budou vlastně mít tady takovej ten, jak to říct, monopol v tom, že my máme tady třeba 50-70 kamionů, jo, splňují tady nějaký naše evropské normy, tohle, teď tady budeme dovážet jako věci třeba z Číny, protože prostě je to potřeba. Jo, je to takový, nevím, přijde mi to pak jako, že to hodně jako omezí i ty menší podnikatele, jo, zároveň už jak jsem tady mluvil s tím strojírenstvím, no tak to jako, to bude katastrofa, protože je to svým způsobem těžký průmysl, jo, a jestli já si tady budu chtít, já nevím, co třeba
budu tady chtít postavit nějakou budovu, kde jsou potřeba nějaký železný komponenty, ať už třeba trámy nebo něco takového. Jo, a teď mi to přijede tamhle z Číny, kde mají kvalitu dřeva, no tak jako na kov, no tak. Takhle, u tohohle je taky zase problém toho, že co se nerostů týče, tak vlastně už v tenhle moment každý nerost se zpracovává v Číně. To je, že jo, každý nerost, který těžíš, tak se musí nějakou rafinerii nějak zpracovat. 98% všech rafinerií světa je v Číně. No tak pravděpodobně z jakého důvodu, že jo? No jasně, protože my to tady mít nechcem, protože to čoudí, dělá to smrad, že jo? A teď jako, já to tady nechci, tak to, hele, za mě prostě Evropa se řídí v tomhle tom takovým tím starým dobrým pořekadlem, co oči nevidí, to srdce nebolí. Klasika. No a tím pádem prostě oni to odčoupnou někam pryč. Budou se bít do hrudi, že zachraňujeme planetu, bude to tady všechno čistý. To, že to čoudí tamhle prostě na východě někde, to je už je nezajímá, tam už jim je to jedno, tam už jejich voliči nejsou. Jo. No, to je zase prostě, každý politik se orientuje podle toho, kde má voliče, kolik jich má, jak je nabrat, tak je, jo. Jako je to problematika jako rozhodně rozsáhlejší, co se jako voleb týče. Volební systém u nás to je, hele, o tom si můžeme popovídat někdy jindy, protože volební systém u nás je jako hrozně zajímavý téma a vlastně volební reforma, že vlastně na malých krajích vůbec nezáleží, protože nemají hlas, jo. To je jako samo o sobě. A teď bychom se přesunuli asi k poslednímu segmentu, jestli si dobře pamatuju, který máme, a to je školství v Ústeckém kraji. No, tak respektive já tady mám pár bodů. Jeden třeba z nich je tady reforma financování, že od 1. ledna 2026 stát přestal platit nepedagogické pracovníky, což znamená jako uklízečky, kuchařky a takhle. Takže tuto záležitost musí převzít obec a kraj, ale třeba náš Ústecký kraj jako dle informací je docela dost jako vytížený právě v rámci financování, ať už jako projektů, které jsou pro ten kraj třeba důležitější, nebo ne jako důležitější, ale důležitý, jo. A teď ještě si vem, že najednou na tebe přijde nápor z toho, že tady jako na školách, který máš, jo, jako tak musíš najednou ještě zaplatit platy. Je to takový, já nevím, když máš nějakou větší školu, máš tam jídelnu, jo, tak tam máš, já nevím, kolik tam můžeš mít kuchařů, můžeš tam mít 5-6 lidí, kteří dělají v kuchyni, jo, nějaký takový průměr, 5-6 lidí, okay, tak jestliže dostávají, i kdyby dostávali minimální mzdu, což jestli se nemýlím, tak je nějakých 25, no, něco přes 20, no. No, prostě něco přes 20 000, jo, teď ještě k tomu jim jako vlastně, jestli to je hrubá, ne? Těch 25, to je hrubý. No dobrý, takže jim vlastně reálně zbyde kolik? 18, něco takového, jo, což jako to je jako extrém, jo. To už jako tady to je liga sama o sobě, financování nepedagogických pracovníků ve školách a tohle, tak to je jako extrém. Ale to, že jako přestane podporovat stát, respektive a musí se o to postarat ať už obec nebo kraj, tak je to takový jako extrémní nápor jako na to odvětví těch nepedagogických. Na ten systém je to náporno, prostě tady u nás celkově náš sociální systém a v tomhle tom jako kort je prostě problematický, že vlastně člověk odvádí nějaký prachy, který vlastně z jeho platu, který vlastně se hned dají někam jinam, jo, to až se budeme bavit o důchodech někdy, tak to je jako k tomu jako hrozně zajímavý, ale tohle nefinancování těch pracovníků, vlastně nepedagogických, tak je muselo se šetřit, ale převádět to takhle na ty kraje. Kort pro takhle ty vytíženější, to je jako problematický. Za mě to je fakt jako jeden z těch nesmyslů, který prostě by se měli jako říct, hele, tady jsme udělali chybu, pojďme to vrátit, dobrý, omluvíme se, jo, a teď víme, že prostě tohle to nepůjde. Jo, je asi jako potřeba, aby prostě si to teda jako v tomto případě jako asi stát jako uvědomil, že prostě hele, tak tady to asi úplně nepůjde touhle cestou, pojďme najít nějaký jiný řešení, anebo se vrátit k tomu, co už tady máme nějakým způsobem zajetý. Nevím, je to takový dvousečný prostě, no. To jo, hele, dál k tomu školství, a to je takový jako, nevím, jestli to je úplně jako známý, ale prostě školství tady v tom Ústeckém kraji má problém, a to je to, že hodně jako
věcí, které se tady vyučuje, nebo celkově prostě ta praktičnost toho vyučování. Jo. Že je sice hezký, že dneska prostě už je problém to, že ty školy vychovávají ty lidi k tomu, jakože hele, a teď se školečko v systému prostě ideálního pracovníka. Jo, celkově v tomhle tom prostě to školství by se mělo stát jako tím, jakože rozvíjet toho člověka, přicházet na to, co mu jde, jo. Podporovat ho v tom, aby hledal i nové věci, že jo, respektive třeba, ať už i v tom segmentu, kterým se třeba vyučil, nebo se učí, nebo tohle, jo, nebo maturoval, to už je jedno prostě, ale aby hledal třeba věci, já nevím, když budu grafik, jo, tak OK, budu dělat s Photoshopem, budu dělat tamhle videa, tohle, ale prostě naučit se třeba i věci jako mimo, třeba, nevím, třeba tiskařinu, jo, což je jako jeden z těch oborů, který třeba mně teda přijde jako méně známý, jo, tiskařina, prostě učí se strojema, který třeba tisknou noviny, jo, a takovýhle věci. I když noviny teď poslední dobou mi přijdou jakože papírová forma novin jako docela jako postupně klesá, i když najdou se lidi, kteří radši papír, já jako nepopírám, i když většinu informací si už dneska najdeš tady na telefonu, na notebooku nebo tak, ale prostě seš grafik, OK, umíš udělat grafický design, třeba, nevím, třeba přebal knihy nebo přebal novin nebo nějak to rozložit, pojď se naučit ještě tohle. A máš najednou hnedka větší, širší trh práce sám pro sebe, který prostě víš, že jako využiješ, nebo minimálně se v tom najdeš třeba. No jasně, no, hele, a tady zase jedna cesta je, aby to ty školy dělali sami. Druhá cesta je vzít to sám na sebe. Jo, vzít to do vlastních rukou, říct si, tady mě systém zklamal. Tady systém nefunguje. Místo toho jako sedět a říkat, hele, takhle to dá, a remcat na to, tak vzít to do vlastních rukou, prostě jak jsi říkal, prostě a na vlastní pěst jít. Třeba k tomuhle by byl dobrý systém certifikátu. Prostě během studia si dodělávat různý certifikáty na různý jako oborový specializace, který vlastně umožní snadný přestup mezi jakoby těmi obory. Jo, třeba dlouhodobý problém je, že prostě chybí lidi ve zdravotnictví. No proč? No protože než se vystuduje člověk na zdravotní sestru nebo něco takového, tak to prostě trvá 7 let, jo. A během těch 7 let to toho člověka umoří takovým způsobem, že pak jde dělat něco jiného. Tak jestli se nemýlím, tak zdravotní sestra, tam jste, já nevím, jestli to bylo, nebo teď to nějak měnili, ale tam ti stačila snad jenom právě zdrávka, ne? Nebo já teď jako nechci kecat, protože se v tom nepohybuju, i když zdravotnictví jako takový mě třeba extrémně zajímá, ať už teda spíš jako ta praktická část, než teda tady ta jako, jak to říct, zaměřená na školství a tohle, ale... No jasně, no jako v tomhle... Jako prostě... mít certifikáty, je to jedna z těch možností. Jo, tak. Jako je to ta možnost, ale problém je, že oni to nechtějí. Jo, protože škola nechce, aby si student uvědomil, že ji nepotřebuje. Jo? To je, když si člověk uvědomí, že a dneska zase problém, kort na vysokých školách, jo. Dneska máš hromadu lidí se všema možnýma titulama, jo. Dneska už si ty lidi dělají vysoké školy jenom proto, aby měli nějaký titul, jo. A lidi s titulama je přehršle a vlastně se tím devalvuje ta hodnota té vysoké školy, jo. A pak kolikrát tyhle ty lidi, kteří by třeba šli na vlastní pěst a tohle, tak jsou mnohem víc produktivnější, protože prostě, když sedíš, studuješ prostě, nevím, bakaláře, jo, vystuduješ si ho, máš ho, dal jsi tomu energii, dal jsi tomu prostě ten čas a máš bakaláře. Co teď? Jo? Ale podle mě by si lidi měli uvědomit, hlavně my mladí bychom si měli uvědomit, že titul není všechno. Kort teď, když už ho má skoro každý. A zaměřit se na tyhle ty specializace. Mít co nabídnout, mít co dát vlastně těm lidem, jo. A je to opravdu, tady už se musí ta zodpovědnost přesunout do té ruky těch mladých. Protože nebudeme si nic nalhávat, my nemůžeme spolíhat na nějakou školskou reformu. Protože ta školská reforma trvá tak dlouho a je tak složitá, že až bude hotová, tak bude všechno zase jinak. Takže v tenhle moment je opravdu na místě to vzít to do vlastních rukou, říct si, teď já tady přebírám zodpovědnost a jít si za tím svým, co chci. Školu využít k tomu, aby mi ukázala, co chci. Jo? Jo, přesně. Kolikrát teda spíš co nechci. No, jako taky.
Jo, když já si to vezmu třeba tady na sebe, tak já pořád studuju zámečničinu, jo, když to řeknu tak jako lidově, jinak je to odborně, je to strojní mechanik, jo, což jako nechápu, ale je to jedno. A já třeba vím, že ne, že by mě ta práce nebavila, ale jde o to, jak jako některé věci tam musí jako být dodržovaný, nebo jo, že musím tady díky škole třeba jako mě nutěj se učit věci, které já 100% vím, že použiju jednou, dvakrát za celou svoji kariéru. Jo, značení ocelí. Jo, v mém případě to bude tak, že přijdu někam za nějakým skladníkem, řeknu, hele, potřebuju tady tohleto, tak ten mi to najde. Jo, v tom skladě, dá mi to a já z toho budu něco vyrábět. Jo, ale jako, takže já vím, že teď jako půjdu na maturitní obor ve stejném segmentu, což znamená strojírenství, abych kdyby náhodou se mi nepodařil jako můj další jako sen, který si chci splnit, což jako trošku politika, že jo, ale kdyby se to prostě nepodařilo, tak bych měl pořád tady otevřený ten trh práce tady v Ústeckém kraji, protože vím, že prostě v Ústeckém kraji jako tady strojírenství, pokud se fakt nestane něco velkého, tak tady nezanikne. Jo, tady vlastně odkud ty jsi přijížděl po rychlostce tady okolo chemičky, anebo jsi přijížděl? Jsem přijížděl jakoby před Bílinou jsem sjel a vzal jsem to jakoby okolo, že jsem přijel jako přes takový městečka jako z druhé strany. Jo, takže ty jsi jel asi pravděpodobně takže ty jsi byl tady hned u mýho baráku, někde jsi byl. No, de facto. Jo, takže to. No tak tady kousek od mýho baráku, stejně, já nevím, jestli, no to se asi neviděl, prostě tady je kousek Kaufland a za tím Kauflandem. Ten jsem viděl. Jo, tak za tím Kauflandem je strojírna. Jo, firma jménem Strojírna. A to je jako, sorry, ale tam je prostě strojírenství a tam to jede jako furt. Jo, tady celkově ten Ústecký kraj má prostě ten benefit toho strojírenství. Jo, nebo celkově toho těžkého průmyslu, protože tady to prostě jde a jede to. A furt se na to dbá. To je přesně ono. A tady já bych chtěl apelovat i na vás, jako na naše posluchače. Vemte to do vlastních rukou, nenechte ten systém, aby vás semlel, vyplivnul a vy vlastně nebudete vědět pořád něco. Vemte to do vlastních rukou, převezměte ty otěže toho svýho osudu a bojujte si za něj jakýmkoliv způsobem to bude třeba, protože v současné době jediný, na koho se můžete spolíhat, tak jste vy sami a tady je opravdu potřeba převzít tu svoji budoucnost do svých rukou a sám si ji určit a nenechávat nikoho jiného, aby ji určoval za vás. Tak já jenom, když tak tady ještě jako, jestli se můžeme posunout, jo, mám tady ještě takový jako jeden bod, který je docela zajímavý, tak to je povinné slučování škol, což nový zákon, který nařizuje, aby školy měly alespoň 180 žáků nebo studentů, jinak se musí sloučit, což jako mi přijde takový hodně nebezpečný právě třeba tady jako pro náš jako kraj, respektive pohraničí tady Ústeckého kraje, kdy tady třeba naše škola, jo, která je střední, i když je teda soukromá, ale je střední a má nějakých 165 studentů, jako maximální limit, takže jako my budeme muset zvýšit kapacitu, aby jsme buď jako toho dosáhli, anebo se spojit s někým, teda nevím, jak se to stahuje je i na soukromí, to jsem opravdu jako přiznávám, to jsem nenašel, anebo jestli jenom na státní, ale i kdyby dobře, tak státní škola, která bude tady někde v nějaký vesnici, v nějakém menším městě, jo, budou tam chodit studenti, protože tam bude nějaký rozsah nějakých oborů, které jsou třeba populární, jo. A teď tam bude plácnu 150 studentů. A protože je takhle malá, tak se bude muset spojit s nějakou větší, nebo stejně velkou, aby jako, nedává mi to moc smysl. Hele, ale tady třeba já bych argumentoval tím víceletý gymnázia. To je problém, protože jak fungují dneska víceletý gymnázia? Je to vlastně taková základka premium. Předplatný jako. Ano, předplatný. Protože dneska vlastně ty rodiče to vidí tak, že to gymnázium vlastně tomu dítěti dá lepší start toho života. Ano, pokud to dítě půjde na vysokou.
No. Ne pokud chce po střední něco dělat, jo. Ale to je celkově, prostě ty gymnázia, tak jak byly dřív a jak by za mě měly být, jsou prostě výběrové školy pro ty lidi, kteří ví, že půjdou na tu vysokou, že si jdou dělat ty tituly. Ale dneska ty rodiče to berou tak jako, že tam šoupnou i ty děti, jako který třeba úplně na tu vysokou nechtějí, nebo třeba úplně to není pro ně. A vlastně tam dají jenom jako aby, že s tím jako, že hele, dáme jim jako lepší start, jenomže problém u tohohle je, že ty děti potom, jak se vlastně sníží celková výkonnost toho ročníku třeba, tak to jede pomalej a je to vlastně de facto na té stejné úrovni jako základka. Jenomže tam budeš trčet ještě další ty 4 roky, co normální člověk z základky jde na střední. Vyplivne tě to s maturitou, ale nemůžeš vlastně jako nic krom toho, že máš nějaký přehled, jako všeobecný přehled. Ano, máš všeobecný přehled, jenomže prostě s tím gimplem samotným, jo, můžeš se někam dostat, když to vemeš zase sám na sebe, No. že jo, přebereš zodpovědnost, dojde ti to a tak máš možnost se prosadit a všechno, ale ty děti, které tam prostě z té 5. třídy jdou, jo, tak tam kolikrát jsou dotlačený spíš jako rodiče, mě třeba naši taky přemlouvali, ať jdu na Gimpl, já jsem to zavrhnul s tím, jako že hele, proč bych tam chodil. Jako věděl jsem, že bych na to asi měl, ale za druhý jako já jsem věděl, že jako mě to bavit nebude, protože prostě už v té době jsem viděl, že předměty typu chemie a biologie nebudou moji kamarádi a že na Gimplu toho je dost, jo. Zase, protože pak se tím dětem třeba i to vzdělávání znechutí. Jo? To je celkově prostě nálada a to mi myslím všichni mladí můžou potvrdit, že nálada a vztah vůči vzdělávacímu systému není pozitivní. No není no, jako 100% jako já jako student ještě pořád na střední, tak můžu říct, že jsou dny, kdy se do té školy těším, ale nebejvá jich tolik jako těch dní, kdy jdu s nechutí do školy s tím, že jako ne, že bych jako šel s takovým tím přímo odporem, že by se mi zvedal kufr nebo tohle, ale že prostě, že už jako vím, že zase tam budu sedět, poslouchat učitele, který nám tady vypráví nějaký teoretický věci, pak někoho, kdo nám vysvětlí nějaký praktický, ty praktický mě třeba baví, jo, co si budem, protože si to můžu ošahat, můžu se to zkusit a prostě budu tam sedět, já nevím, do 3:30. A co pak? Jo, prostě celkově vztah k našemu systému není pozitivní, je minimálně k tomu školnímu je velice nepřívětivý, ano. Potom ty lidi jako už ani právě nemají chuť se třeba něco sami učit, něco sami na sobě pracovat a tohle, což je za mě prostě ten základ, jako pracovat na sobě non-stop. Je to ohraný klišé, jo, prostě takový to jako jo, musíš. Ale jako jak se říká, jak to učíš se celý život, já říkám ne, neučíš se celý život. Můžeš se učit celý život, můžeš na sobě dělat celý život a záleží, jak se k tomu postavíš. Ale většina lidí, co vyleze z našeho školního systému, tak je ráda, že z něj vylezla, už o něm nechce slyšet. Jo? A pak už vlastně se jim vyberou si nějakou kariéru, v té většinou už zůstanou. A jako ten trh té práce potom vlastně stagnuje a není vůbec jako flexibilní. Jo. Proto za mě třeba ideální je i způsob jakoby té individuální výuky nebo té interaktivní výuky, kdy vlastně se spíš zaměřuje na toho studenta, jo, a je to potom vlastně lepší. No. Takže tolik za mě asi ke školství. Teď vlastně ještě závěrem bychom se mohli na chvilku vrátit k té politické situaci. Můžeme udělat takový segment, co nás vyloženě štve. Taková vlastně jakoby... Okay. A co mě štve, tak je to, jak v dnešní politice prostě a v dnešní společnosti, nebudu jmenovat která strana, ale myslím si, že všichni víme, která strana, si předurčila, jako strana společnosti, si předurčila, my jsme ti dobrý, my děláme všechno správně a oni jsou ty zlí. Oni dělají všechno špatně a oni jsou ty zlí a špatný. Jo? Jasný, no. A teď ty, když jsi na té špatné straně, vlastně už nic neuděláš. Dostal si na čelo nálepku a neuděláš nic. Jo? To je zase, jak se vracíme na začátek, jak jsem mluvil o tom, že se vlastně kopou ty příkopy. Jako takhle se žádný problémy téhle země nevyřeší. Protože jak to tady potom funguje? Zvolí se nějaká vláda, která začne 4 roky něco dělat. První 3 roky něco plánuje, 4. rok začne něco dělat, protože se blíží volby. Jo? Teď lidi nezvolí, protože něco, jo? Takže tam jde vláda nová. A všechno smete ze stolu, kašlat na to, oni jsou ty špatný, oni to dělali špatně, začínáme od znova. 3 roky se něco plánuje, 4. rok se něco dělá a my tady prostě posledních 20 let prostě šlapeme vodu. Jo? Doslova.
Jo, ano, samozřejmě prsej se tím, že klesá inflace, roste HDP a tohle. Jo, jenomže prostě to máš, v ekonomice se tomu říká magický čtyřúhelník. Máš vlastně HDP, rozpočet, nezaměstnanost, inflaci a funguje to tak, že vždycky nějaký z těch věcí budou dobrý, ale tím pádem ty druhý budou špatný, protože to je samý. Když ti roste HDP, většinou to je na úkor státního rozpočtu, potažmo třeba inflace. Jo? To samý zaměstnanost souvisí taky s inflací, jo? Státní rozpočet taky souvisí s inflací. Jo? A my prostě dlouhodobě jedeme na to, že máme deficitní rozpočet. Jo, prostě to je, ale deficitní rozpočet je pro nás jako pro mladý hrozný problém. No. Protože tím dochází k tomu, že my si to neuvědomujeme a ono se to samozřejmě nikdy ani říkat nebude, ale nám porostou, daně nám porostou, jo, důchod, jako co si budeme říct, jako ty ani já už ho neuvidíme, jo. Oni ho teď údajně plánují zastropovat. No ano. Na hranici 65 let. Vem si 65 let, já jenom jako do toho takhle jako vstoupím hned, pak ti dám zase zpátky slovo. V 65 letech já budu rád, jo, když ráno se probudím, udělám si v klidu snídani, nebudu nikam spěchat a budu mít pohodu. Byl bych za to mega rád, jako znám lidi, kterým je více jak 65 let, jsou aktivní, šli by do práce, tohle, jo, já to neberu nikomu, když chce, jdi, od toho ta možnost tady je, ale v 65 letech si představ, nebo dobře, 60 letech si představ, že chodíš tady třeba zase vys, použijeme naší bílenu, s tím, že chodíš tady na těžký průmysl, protože nikde jinde už tě nezaměstnají, jo, protože tam seš osvědčený, víc, co s tebou můžou, co s tebou nemůžou, jo, a tady někde jinde nějaká jiná firma, ať už strojírenská, jo, ať se držíš oboru, který znáš, který umíš, pak je horší jako v tomhle starším věku se učit novým věcem, jo, přiznejme si, je to těžší, tak jak představa toho, že tam budu chodit a budu dělat tu práci, co jsem dělal jako doteď, no tak to je extrém, jako hle, vem si, tam je výměna takzvaných šlapů, který prostě posouvají tu stanici, která má v sobě ten pás a pohání ho, tak to je jako, hele, na to jede jeřáb, jo, je u toho několik lidí, teď se tam mění čepy, tohle a je to jako, hele, to je jako extrémně extrémně, je to fyzicky náročná práce. A v 60 letech představa toho, že to budu dělat, je pro mě jako neuvěřitelná. Jo, že bych něco takhle fyzicky náročného jako měl dělat v 60 letech, kdy prostě už jako to tělo nemůže vydávat tolik energie, protože se hlavně zaměřuje samo na sebe. Tak je to extrém. A nechám ti zpátky slovo. To v pohodě, jako. Já bych to dořekl, jako prostě tahle problematika je složitá a blbě se bude řešit a zase je to na osobní zodpovědnosti. Já si myslím, že my jako mladí a my jako národ musíme si uvědomit, že ta éra těch sociálních jistot a tohodle pomalu ale jistě mizí. Jo? Takže ten stát a ten styl, jakým se to vede, prostě už na to není stavěný. Jo? Já rád říkám, my jsme kapitalistický stát se socialistickým sociálním systémem. Jo? Okay. Což vlastně ty, když chceš mít kapitalistickou tržní ekonomiku, tak ten socialistický systém dá se s tím spárovat, ale většinou je to poměrně složitý, jo, a pak to zase víc stíhne k tomu socialismu, jo. Na což tady právě hodně lidí jako právě vzpomíná s tím, jako že byly jistoty, bylo tohle, bylo tamhleto, jo, a tam se za to platí zase jiná daň. A já bych ještě chtěl zmínit jednu věc, co mě jako fakt vyloženě štve ve spojitosti právě se zaměstnaností, to jsou povinné kvóty. Jo. To je, ano, rovnost mužů a žen, naprosto souhlasím, měla by být, ale prostě tlačit to na sílu tomu naopak uškodí. Jo? Protože když budeš mít prostě nějaký management, budeš mít nějakou radu prostě a oni ti řeknou, že to musí být půl na půl, tak ty tam tu půlku obsadíš jenom do počtu. Jo? A vlastně ty lidi už se nebudou vybírat podle schopností, ale podle toho, aby splňovali kvóty. Jo? Což povede k celkovému úpadku úrovně všeho. Jo? Cokoliv, na co se uvalí nějaký povinný kvóty, tak to je o ničem. Jo?
A tady zase, my díky tomu, jakém prostředí se pojmeme, tak máme trošku jako větší insight do toho a jako povinný kvóty jako takový prostě snad tady s náma už dlouho nebudou a bude se to dělat jinak a líp, jo, protože tohle by se mělo podporovat úplně jinak, jo, třeba prostě ano, problém bývá, že třeba když žena odejde jako na mateřskou, tak dobře. se na ní ta firma vykašle, jo, ano, to je problém a vlastně ta povinná kvóta tomu ale naopak bude uškozovat, takže představ si to, že ti odejde prostě zaměstnankyně na mateřskou a tím pádem tobě chybí kvóta. No co uděláš? Tak Vyměníš. No, Jo, takže logicky potom ty lidi jsou demotivovaní k tomu si tam ty lidi udržovat, protože pak už zase nebudou splňovat něco jiného. Jo? jo, To je problém, to je taky další problém prostě sám o sobě, který by se měl jako co nejdřív řešit. Jo? A já si myslím, že teď bychom se mohli pobavit o tom, co budeme řešit příště. OK. Já si myslím, že jsme tady nakousli dost zajímavých témat a myslím si, že by bylo zajímavé si probrat důchody. Důchody OK, tak já bych teda určitě probral důchody. Ty jako, hele, k těm já taky můžu říct svoje, jelikož to je... Jako náš důchodový systém je fakt jako zajímavý. No. To je liga sama o sobě. Celkově, já bych dal jako důchody lomeno podpora státu v rámci finančního jako to. Pak, co jsme tady ještě nakousli... Můžeme se zaměřit na demografiku a demografické změny v populaci. Okay. Tady v Ústeckém kraji prostě to, že ubývá lidí, ubývá mladých, protože odchází, jako zaměřit se na to proč, jak je třeba líp udržet a tohle. Na to se určitě můžeme zaměřit příště. Migrace. Ano, migrace to je téma. Hele, 3 témata, které jakoby docela hejbou já si myslím, že určitě o tom se můžeme pobavit. OK, tak jo. Jo, za mě jo. Za mě jo? Tak to by od nás bylo pro dnešek, pro úvodní díl vše. Já doufám, že jsme vás zaujali a děkuju vám, že jste tady s náma vydrželi. A chtěl bych vám říct jednu věc, a to je to, abyste se připravili i příště, protože vlastně to bude vycházet na týdenní pravidelnosti a nezapomínejte a pamatujte, že my jsme váš hlas.